tak, jak žiju, jsem si za sebe nemusel stydět. Tak. Někdo považuje za rockera, někdo za popíkáře, někdo za muzikální věce, tak je jeho problém, můj ne. Hele, já už jsem začal slavit svátek 19. března. A největší sranda byla, když jsme hráli v Německu a po nějaký vlastně... Tak tam ale tě neříkali, čau Josefe. Tasky z Pepe. Nakrmili jsme naše koně, aby jsme s naší 9-metrovou limuzínou vyrazili do ulic na premiérový díl, ve kterým je premiérově Pepa Vojtek. Pepo, ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Já jsem ti tak přemýšlel, když jsem dneska jel na to natáčení, že si vlastně, když jsem si říkal, chtěl by to nějakou jako bombu na ten úvod, na to první natáčení, no, tak mě vlastně napadlo, že si mě napadl ty dřív než Karel Gott. Tak vidíš, tak to je potřeba zamyslet na tebe. Nevím, jestli u mě je chyba, ale... Nebo u tebe jestli, naopak jestli, je... Jestli já jsem nahoru do Karel Gott gol. Trošku. Tak, každopádně, myslím, že tebe netřeba představovat. Kabáti, nespočet muzikálů, takový, řekl bych, docela pestrý rokový život. Což asi ještě pořád platí, ne? No je, tak člověk by si měl užívat až do konce života. Vlastně jsi byl porotce v soutěži pěvecký. To jsi si taky asi užil, to bylo 3 měsíce. No, tak to byla moje premiéra v takovéhle soutěži, proto jsem to zkusil. Protože opravdu je to zajímavá, ta práce zase s lidma trošku odinul, protože to nejsou propící. Takže to bylo zajímavé, to bylo opravdu zajímavé, jak je třeba donutí k tomu, aby něco ten začali předvádět, aby se tam jenom tak, když doma u zrcadla je něco jiného než před kamerou. Já jsem právě v té souvislosti jsem slyšel ještě, jestli jako ten Pepa Vojtek vlastně ještě pořád je rocker. Já nevím, kde je nějaký tabulky jsou na to, jako rocker je. A teď jako, já nevím, já poslouchám rockovou muziku, poslouchám country, poslouchám big beat, poslouchám všechno. Třeba, žiju si tak, jak žiju, prostě abych se za sebe nemusel stydět, to je celý. Jestli tak. Někdo považuje za rockera, někdo za popíkáře, někdo za muzikální věce, no, tak jeho problém, můj ne. Cítím z toho, že je to úplně jedno, to mě baví. Ty máš teďka docela jako pěkně našlápnuto v podstatě v těchhle dnech, dá se říct, čekáte přírůstek do rodiny. No, určitě ano. Já jsem koukal právě na články, co vycházejí, mimochodem krásné fotky, máme to tady. Podíváme se na to, protože to mě opravdu přišlo hezký, že jste vlastně i fotili takové jako docela veřejný fotky, nebejvá to tradiční. No, my jsme tohle udělali vlastně, to bylo po dohodě, já si myslím, že to můžu říct, protože ty fotky jsou opravdu povedený a fotila je Lenka Latašová, já si myslím, že to není, že za tu práci si zaslouží, aby byla jmenována. Protože to bylo jako z části soukromí a z části jsme se teda domluvili, že máme jako tak, tam není žádná. Jakože Super CZ trošku jako zatlačí a říkali, hele Pepo, dej nám ty fotky. Ono tam byl pod tím trošku rozhovorek nějaký, ale tak jako proč by ne, jako je to ve vší počestnosti, slušnosti, chtěli jsme taky trošku, aby říkali, že se to jako vyhýbají tomu a občas musíš něco pustit, ale opravdu decentně a rozumně. Pepo, ty řidičák máš, to není žádný tajemství. No, už hodně bylo. Nějaký body sebraný? Nějaký mám, člověče, teď mi zase nějaký zmizely, něco jsem provedl. Fakt? No, no, no. A troufal bys... Já to mám většinou za rychlost. Jakože třeba 53 místo 50 zhruba. No, nebo... To bylo jiné. Jo. 53,5. Ale mimo město samozřejmě. No, jasně. A na limuzínu troufal bys si řídit? Tak tím, že se na vojně řídil nákladňák. Tak myslím, že bych tohle auto dal jako celkově, ale ty samozřejmě máš tu mě připraveno. Já mám připraveno, podívej se, to je takový v podstatě takový návod. A největší level rovno, abych vypadl dnes. Je to level 35, snad to bude 70 asi člověče. Ale on právě tenhle ten je jediný s limuzínou, jo. Takže pozor, hele, návod je jasný. A není to jako ten 3D, že vidím volant tady, ne? Ne, tohle je takhle volant, takhle otáčíš volantem. Tady máš takhle napravo plyn, to znamená nahoru. A dolů je brzda, nebo zpátečka. Tohle je tvoje limuzína. Jo, moment. Jo, a teď cíl je jasnej. Není. Cíl je jasnej, dojet až do cíle. Že tě tam někam navádí, jo. Já ti řeknu, kudy můžeš jet, takhle po kruháči a pojedeš moment, dolů. Ale když to auto vidím z boku a já zatočím doprava. To bude to, takhle, to je ono, jako tam ta složitost tý hry, jo. Přesně tak. Já jsem si myslel, že tady mi takhle ten volant. No, vůbec ne. Tady chňapni ten plyn, máš tady jako napravo a teď dej ho nahoru a už se to rozjede. A točíš doprava a pěkně po kruháči, tak to je ono, bacha na bok, jo. Dobrý, a dolů po kruháči, dolů. Proč? To je nahoru spíš, tak to je špatně. Jak to? Couvačka, zastav, couvačka. No protože si můj řidič limuzíny ne, to znamená, že když já někam potřebuji, tak takhle, to musím říct, ale... Ty to chceš vyloženě jako, že nebudeš... Když to vyjde, dojedeš tam, kam my chceme, tak máme pro tebe fajnový řidičák. Stůj, je! Tak poprvý si naboural, to jenom čuknu. Jo, počkej, on je uprostřed někde. Aha, on je uprostřed tam. Teďka rovně, doleva. No, bacha na bok, bacha na bok.
jak tě si najde dobře. A jak se soustředí, ale. No, to nechci z úplnýho. Jako, co se, dolů, teďka dolů. Přesně, hele, už jsme. Tak teďka bacha na hlavní a pojedeš po té šipce, jo, oranžový, to znamená nahoru. Já na druhou stranu. Kamonec. Tak to nahoru, jo. Když tak jim couvní, oni tě asi uhnou teďka. Tak, pěkně. Tak to je teda mazle, protože to je úplně obráceně, že jo, takže počkej. Doleva je tam. Teď se rozjeď, ale to stíháš před tím taxíkem. To víš, že jo. Tak před tím růžovým, ale pojď, ale jedem. On by počkal, on by zastavil, teď to tam foukni. No a tam takhle, teď. Dobrý, a už to vyřešený. Takže hele, razítko tady máš takhle. Aspoň to máme za sebou, to je strašné. No tak jsem bez řidičáků, tady hracího na český život je trošku jiný a trošku jiný koutek, takže tam jsem řidičák nechcud ještě mám, až třeba mám asi 4 body pryč. Teď vlastně nastupuje nový muzikál, jmenuje se Klíč králů. Ano, mě Miriam s Danem oslovili vlastně už někdy na jaře, nebo na začátku léta, jestli bych teda byl ochoten do toho jít, tak jsem samozřejmě souhlasil, že oba dva mám rád. To jsou féroví lidi, upřímní lidi a já snad si na člověkovi strašně cením. Upřímnosti. To znamená Dan a Miriam Landovi, teda bychom to ano, aby bylo jasno. Landovi, protože s Danem se známe vlastně od roku 90, nebo jsme se znali předtím díky muzice, ale první krysař, tenkrát v divadle Fantastika, vlastně začínal někdy v roce 95. A vlastně mě tam vzal jako absolutního eleva muzikálovýho a jsem o tom neměl ani shine. A vlastně on mě uvedl do toho světa, až vlastně on muzikant, já muzikant, on ještě hrát. A oba dva jsme jakoby vlítli do muzikálu. A to má být jako autor, roková opera, ne? Ano, tak Miriam říkal, že jsme říkali roková opera, tak já se upravím, mi to ne, to zní hrozně zajímavě právě, tak já to taky beru jako muzikál. Tak Dan nedělá, Dan je takový, Dan je Dan, že jo, a co jsem slyšel, ty úvodní písně nebo ty písničky, tak samozřejmě je to Dan Landa. Klasika, prostě jeho písničky, což si myslím, že je docela dobrý oživení na českým trhu. A kdy to startuje? Premiéra plánovaná je 10. října. Nálada je dobrá. To je důležitý, když je člověk úplně, že... Takže v tenhle moment trénujete, zkoušíte kostýmy, zkoušíme, trénujeme sportu. A učí se ti špatně ty texty, které máš se naučit? Ne. Mně tohleto nevadí. Počkej. Protože jsem zvyklý. Promiň jenom, Radku, zastav, vrať se zpátky. Nebyl to Pepa Vojtek? Kde? Takhle vzadu, když se podíváme. Že ty je taky zamažený. Pepo, věděl jsi, že chodí po Čechách nějaký tvůj dvojník? Já nevím, jestli jsme úplně dvojník. Mundur dělá hodně, že jo, takže na první pohled z dálky. Ale výborný bylo, když jsme tě vlastně nabírali, tak jedna slečna odcházela a ty jsi říkal, a ta slečna, co tady byla, tak to je jako od vás, to je jako nějaká produkční. A to byla přítelkyně právě, Honzi. A ona říká, hrozně mi zajímá, léta chodí lidi a říkají mu, Honzo, ty vypadáš jako Vojtek normálně. A ona říkala, léta mi zajímá, co jsme spolu. Co by na to řekl Vojtek, kdyby ho viděl? No jasně, jo. Tak cítíš tam trošku sebe. Tak říká se, že každý člověk na světě má kopii, ale tak samozřejmě on je Honza, já jsem Pepa, že? Takže nikdo není kopie někoho druhého, on je originál, já jsem originál. Nikdy bych netvrdil a přesně bych nikdy neuznal, kdyby mě někdo říkal, je, ty jsi podobný Láďovi Křížku, a říkám, to jsem to úplně, víš co. Ono vlastně u vás to ještě tak, že Honza má svoji kapelu. Tak jsi muzikant, jasně. Jasně, super, no. Jmenujou se Jenny a vlastně v rámci toho dělali takový showtimey, takže jednou kabát, jednou abá a tak podobně. A právě v momentě, já jsem potkal na jedné akci a v momentě, kdy vylez na pódium, tak všichni, ty Vojtek je tady, jo. Já bych potřeba jenom tak jako vědět, protože ten oblek, který Honza má na sobě, tak docela jako dal práci, že jo, to dělá no, klíča. Že bys to jako okouk, protože tohle je vlastně scénečka Banditi di Praga. No a tohle bylo ale na turné, jako tohle kostým turný, já mám teda jenom hřejšek, samozřejmě spodek jsem nebral, protože to bych se tady... Ale já jenom koukám prostě, jo, že docela to jako jel ty částičky, hele, tohle všechno. Já jsem trošku víc, trochu jak mám kovový. Ale tak pořád si jenom, jak jsem to musel aplikovat, víš. To je jasně, to je poznat, kde jsou prachy, podívej se tam má... Dobrý. Stávalo se ti někdy, že bys si potkal takhle na koncertě někoho, kdo je ti podobný v podstatě, takže by jako přišel a říkal, hele, já jsem takový jako ty, chci být jako ty, chtěl bych se toho vyfotit. Při tom koncertě už tak nevnímáš jakoby jednotlivý, tak vnímáš, ale to jsou spíš většinou teda
když třeba je horko. Jako spíš holky teda. A něco, vyvinutost a takhle, tak třeba vůbec někdy říkám, kam koukáš, no tam, takhle jako, a to je samozřejmě sranda. Což ty máš naopak, teda ne, že by tě zaujali kluci, ale že za tebou vlastně chodí a říkají Pepo, nazdár. Přesně tak, tak přesně tak, je to tak. Otevřené příjemný. Hele, já už jsem začal slavit svátek 19. března. Tak to je jedno, jde půl na světě, kdy já půl nazdár, no, to není problém, jako no. A největší sranda byla, když jsme hráli v Německu a po nějaký vlastně... Tak tam ale tě neříkali, čau Josefe. Tas is Pepe, to mě dostalo kamarád. Opravdu? Pál, opravdu, opravdu. Tak to byl vlastně nějaký fanoušek. No, jak to vypadá, když ty trénuješ teda ty Pepeho grimasy nebo různý pozdraví? Jedeš se to? No ne, tak já si říkám, že když má to v oblečení, jasný. Což teda říkal, že stálo snad 30, nechat to ušít. To mě no, pak jako zaujalo, to protože má strašně peněz, jo, rozumíš? Jakože být dvojníkem, v uvozovkách dvojníkem jako... No máš docela drahé kliče, to mě levnější. No. A ještě má koho? Tě natáhli, asi tě natáhli, kdo a sledoval jsi nějaký ty grimasy nebo postoje nebo něco, co dělá Pepa? Tak samozřejmě, když chceš něco dělat, tak musíš aspoň částečně něco pochytit a jakmile vstoupíš na pódiu, stejně nevnímáš jo, vůbec nic, jo. Je potřeba se odpoutat a opravdu jít do lidí a dostat. Ale i hlas dobrý, ne, docela je. Tak, jako tak já nevím, si... tak já se slyším ze mě, že? Tak já. Jo, já myslím, že je docela dobrý. Ale a má Pepa nějakou takovou jako pózu nebo něco, co jsi jako vysledoval ty? Já mám to těžký, on je to těžký. Tak taková pro mě no, srdcová záležitost, jo. Když přijdeš, roztáhneš jo, ruce. Oh. Tak mě tu máte lidi zas! To je pro mě nejlepší. Jo, ale to je... ale to už je to. Jedna písnička. Jedna písnička. Ale pamatuješ si to. My tě asi vyzkoušíme, Honzo. Já jsem si říkal, tak ty jsi teďka vlastně po roce soutěže, nebo byl jsi. Mohl bys si být po roce zpíváka i tady. Když Honzo... Já bych ho netrápil, protože opravdu zpívat se má na poli a ne v nějakém autě. Pokud teda se nebude už nějaká láhev. Dobrý, hoši, dobře, prosím, tady to takhle pozbíráme. Já nedapiju. Piju jenom příležitostně, když je nějaká příležitost, ať se říká, že vždycky je nějaká příležitost. Tadle je ti malá. Ale já mám dneska ještě... Ale já ty vodky radši klidně si je... Honzo, ale já ti to zase vrátím. To je samozřejmě nepravdivá. Tak bych se neměl opíjet s tím tenhle. Ač by to možná někoho zajímalo strašně. Pepo většinou startuje nějaký takový revival, což teda Honza nemá, to je jako jenom showtime, taková jako, dejme tomu prezentace na 20 minut, tak většinou ten interpret má jako strach, aby to nedělali špatně. Řešíš to nějaký, jako, že ale hoši, tohle fakt jako ne, to jste přehnali. Jsou i takový, který třeba nám lidi říkají, hele, tady hrála třeba jako někde, teď řeknu blabla, nebo hrajete kluci to, nebo jedu někam, tak pohrajete, hele, vy kabáti, hrajete to. Někde. A říkám, no nehraj, protože my takhle jako často nejezdíme a takhle třeba v takový vesnici nebo městečku nebudeme hrát nikdy, protože to pódium musí mít určitou velikost a máme zase určitý podmínky, ale tam máte plakáty. Tak jsem třeba nelenil a říkám, vyfoť mi to, ten plakát. No a tam samozřejmě kabát, obrovská a prostě jednička nebo a dvojka, ale pojď ti, tak ten malinký nastavil revival. Jasně. A třeba některý volali kucí, a říkali, jestli by mohli použít jako logo. Tak už jsem kluci, to je normálně chráněný známkou, jako to ne, ale můžete ho mít podobný. Ale jako, když jste to takhle jako zavolali a zeptali jste se, nemáme s tím problém. Některý to dělá, ani se tě neptá. Takže to je takový trošku jakoby nefér. Vůči nám, protože my třeba, já nevím, tak my celičko děláme rok, a někdo přijde a rovnou ty kysičky zahraje a má vyděláno, víš to? Tak je takový, a zase, když to někdo dělá pořádně, nebo když si zavolají o akordy, a taky právě mi říkali, že jako volají, ale co tam hraješ, potom šerně. No, ale furt je to lepší, když říkáme, aby jsme z revivalu, kluci, jak ta písnička, aby jsme to nehráli blbě. To nejhorší je, když tu písničku prostě že ta písnička je nějak vystavěná, Tomáš nebo kluci na tom dělají kytaristi prostě třeba půl roku. A pak někdo vemme a zahne to úplně blbě, tak lidi řeknou, tak to je divná muzika, jo. Takže to je blbý, ale jako to je takový... Co máte na plakátu napsáno? Jenny.cz Dnešním hostem tady v limuzíně byl Pepa Vojtek. A Honza. A Pepa Vojtek, teda Honza Gerik ze skupiny Jenny. Díky chlapi, čau. Čau. No a pro vás startujeme pravidelnou soutěž o poukázky na oblečení. Jukněte k nám na náš Facebook, to znamená Limuzína s Mírou Hejdou.
naťukáte nahoru do toho profilu, ten takhle vymluví nosí to video pic. Jste u nás, tam dáte like a už víte, co se kdy u nás děje, jaký fotky pro vás aktuálně máme, jaký videa a jakou už je poukázku na oblečení od společnosti Reportér, od partnera našeho pořadu můžete vyhrát. Těšíme se příště! Čau! Teda, čau. Počkej, ještě ne. Příští týden bude hostem v naší limuzíně skupina Maxim Turbulence.